Není dobré, aby člověk byl sám. To řekl někdo, kdo nás stvořil. Kdo stvořil člověka. Samotu tu zná mladý člověk, který objevuje touhu sobě po doplnění druhým člověkem. Samotu zná někdo, kdo je vdovcem, kdo je vdovou. Samotu znají lidé, kterým se odstěhovali děti někam daleko. Samotu znají kněží, kteří svůj život dávají druhým a pak přijdou na faru, kde jsou sami. A asi nejtěžší samota je, když člověk žije v manželství a v manželství se cítí osamocený bez porozumění a lásky toho druhého. Za Ježíšem přišli s otázkou, zda je možné se rozvést. Společná cesta v manželství se někdy může jevit hodně těžká. Jednou se takhle na diamantové svatbě ptali babičky a říkají, babi, a napadlo tě někdy se s dědečkem rozvést? Ona říká, ne, rozvést s ním to mě nikdy nenapadlo, ale zabít jsem ho chtěla mockrát. Jak na otázku reaguje Ježíš? Tak nejprve se zeptá, zda je rozvod možný. A dostane odpověď, že rozvod možný byl a je. Třeba když člověk potřebuje ochránit život svůj nebo svých dětí. Ale pak jim říká, že to je možné pro tvrdost vašeho srdce. To je zajímavá věta. Víte, s kým Ježíš tu chvíli mluví? On mluví s farizeji. To byly ti nejzbožnější u Židů. Jo, ti, kteří se nejvíc modlili, druhým říkali, jak mají žít a jak mají chovat. Jak se mají chovat. A Ježíš k ním mluví o tvrdosti jejich srdce. Tvrdost od sebe lidi vyhání. A pak udělá Ježíš něco geniálního. Obrací pohled posluchačů na začátek. Chce, abychom se na manželství podívali božíma očima, božím záměrem. A to se někdy může vytratit, protože lidé vidí, nebo začnou vidět jenom to lidské. A potřebuje se někdy vrátit na začátek. A vemte si, jak je třeba osvěžující pro manžele, když začnou vzpomínat na tu chvíli, kdy se seznámili, kdy spolu začali chodit, nebo když třeba navštíví ta místa, kde jejich vztah začal. Jak pookřil, jak se nadechnou, jak přijde do jejich života nová radost. K tomu, aby se člověk zamiloval Pána Boha, nepotřebuje. Stejně tak, aby se oženil nebo vdal. Ale když přijde manželství, aby prožil hezké manželství, tam už někdy cítí, že potřebuje ten vztah žít ještě nejenom ze svých sil. V křesťanském prostředí to někdy bývá tak, že lidé uzavřou manželství před Bohem, pozvou Ježíše na společnou cestu
Ale když přijdou těžkosti a krize, tak to řeší světsky. Prostě bez Pána Boha. A já bych chtěl říci, že krize je vzácný čas, kdy se máme něco naučit. Krize je čas, kdy roste naše srdce, anebo jinak řečeno, dostáváme příležitost, abychom vyrostli v lásce. Abychom se něco nového naučili. A vyrostli. Tak se podívejme na ten začátek, jak to Pán Bůh s člověkem zamýšlí. Jde nějak naproti tomu osamocení člověka. Já si vždycky představuji, jak ten Pán Bůh se dívá na toho Adama, jak tam má tu svoji práci v té zahradě, jak se mu to daří, má ekologické prostředí, všechno mu to tam roste, Pán Bůh mu je blízko a přeci uvnitř cítí, že mu něco schází, respektive někdo schází. A Bůh, který ho pozoruje, říká, udělám mu pomocníka, který by se k němu hodil. A to, že muž má větší potřebu být sám, no to máme asi my muži nějak od stvořitele. Že si muži často zalezou někam do té dílny a celé odpoledne tam něco dělají a nikoho k tomu nepotřebují. No protože muž, když byl stvořen, tak opravdu, my to máme někde v těch genech, my muži, že tam ta žena ještě nebyla. Když to žena, ta je stvořená přímo do vztahu. Jo. A muže vytrhuje z tohoto jeho světa. Protože žena, ta má daleko větší potřebu mluvit, má tu potřebu, aby jí muž naslouchal a celým svým způsobem života a bytí si říká o pozornost a lásku. A to je něco, co toho muže vytrhuje z toho jeho světa, té práce. Taky si vemte, o čem se baví muži, když se setkají a o čem se baví ženy, když se potkají. Že? Ženy, ty se baví vždycky o vztazích. Děti, rodina, manželství. Že? Muži řeší, jak se říká, ty velké problémy, jo? Světa a tak dále. A Bůh to udělal tak, aby ta žena muže z toho světa práce zachránila, aby se z ní nestal podivín. A proto to slovo pomocnice, ten překladatel to musel nějak přeložit. To není nějaká služka. To slovo pomocnice v hebrejštině má blízko ke slovu spása. Záchrana. Čili to je ta, která toho muže zachraňuje, aby se z něj nestal podivín. A pak tam je krásně popsáno, jak Bůh tvoří ženu. A když tomu dobře rozumíme a dobře tomu textu tomu nasloucháme, tak vlastně zjistíme, jak to je hluboce do nás vepsáno v lidech. Že to, co prožíváme, vlastně už někde na začátku máme od toho Adama a Evy, jak nás Bůh stvořil. Tak se na to podívejme. Tu Hospodin Bůh seslal na člověka hluboký spánek. Co to znamená? To znamená, že ten muž, který má na všechno návody, nemá návod na svoji ženu. Tam u toho nebyl. Tomu Hospodin do ruky nedal. A proč to tak udělal?
aby žena pro něj byla tajemstvím. Aby se o ní zajímal. Aby se jí ptal, co prožívá. Jo. Protože svět žen je úplně jinačí vnitřní svět než muže. A zároveň to je žena, teda zároveň to je něco, po čem přeci žena touží. Aby ten muž se zajímal o její svět, o její pocity, o to, co prožívá. A když Adam usnul, vzal Hospodin jedno z jeho žeber a to místo uzavřel masem. Rabínské komentáře to vysvětlují hezky, že žena nebyla stvořena z mužovy hlavy, z lebky, aby za něj myslela. Ale ani z mužovy paty, aby ten muž po ní šlapal a nevážil si. Byla stvořena z žebra. Proč? No, aby byla blízko mužovu srdci. Aby je měl rád. Hospodin Bůh pak ze žebra, které vzal z člověka, vytvořil ženu a přivedl ji k člověku. Víme, jak je přivedl, jak byla oděna. No byla v Evině rouše, jak se říká. A muže to mají taky někdy v genech. Že jo? Tenhle obrázek. Ten muž zvolal, to je konečně kost, konečně tam říká, kost z mých kostí a tělo z mého těla. To je hebraismus, my bychom to takhle neřekli. Takhle to vyjadřovali Židé, když chtěli říct sounáležitost. Když otec představoval svého syna, vzal a říká, bratři, ostatním Židům, tohle to je kost z mých kostí, to je ten můj syn. Nebo když šli bojovat vojáci za Davida, říkají, jsme kost z tvých kostí. Jo? Cítíme se s tebou zajedno, jsi nás velitel, patříme k sobě. Čili oni takhle vyjadřovali jednotu. Takže když ten Adam zavolá, konečně to je kost z mých kostí, tak říká, Pane Bože, to se ti povedlo. Já cítím, že k sobě patříme. Bude se nazývat manželkou, neboť z manžela byla vzata. Tak tady se překlady různí. V hebrejštině se muž řekne iš a žena iša. Tak tam slyšíme tu podobnost, ale zároveň, že ta žena má něco navíc. A rabíni říkají, a co to je, co má ta žena navíc? A říkají, to je její povolání k mateřství. To je něco, co ji zásadně odlišuje od muže. To je ten celý její vnitřní svět a svět vztahů. A to je to, co má žena navíc. Proto také vlastně, když bychom zůstali v toho prostředí písma a židovského národa, tak oni řeknou, že to dovršení, stvoření je skrze ženu, skrze stvoření ženy. Že to je to, ten vrchol. Proto opustí muž otce i matku a přidrží své ženy a budou jeden člověk. Ano,
Aby člověk mohl žít ten jedinečný vztah manželství, musí nějak umět opustit svého tatínka a svou maminku, které do té doby jsou jeho jistotou. A Ježíš takhle vrátí ten pohled na začátek, já bych řekl, aby pozbudil i dneska manžele, aby někdy přes problémy, které přináší život, se podívali na ten boží záměr. A ve chvíli, kdy ti manželé můžou cokoliv prožívat, se spolu začnou modlit. Spolu začnou chodit třeba na adoraci. Nebo spolu zajdou na exercicie. Tak Bůh v nich začne znova konat to dílo svého stvoření. Oni můžou zažít, že se v nich znova něco rodí z toho božího záměru a že jejich manželství se obnovuje tím, jak se vrací k Hospodinu. Opravdu to tak v církvi je, že ve chvíli, kdy lidé nebo manželé začnou žít nově s Bohem, se obrodí jejich manželství. Prostě zdravá víra plodí zdravé vztahy. A pak tam je ještě evangelium, tak to už budu krátce jenom. Když Ježíš říká, co Bůh spojil, člověk nerozlučuj, tak on tam používá obraz ze zemědělství. V Praze se asi na to moc kázat nedá, ale tady na Vysočině to možná projde. Protože v tom řeckém textu, tam je řečeno, co Bůh spojil jedním jhem. Takhle to doslova je ten text. Co to znamená, to jho nebo jedním hem? No proč ještě dřív, když se oralo s koňmi nebo s kravami, nebo dřív, že, v tom orientu, tak hospodář vzal dva kusy dobytka a společně je zapřáhl. A ještě dřív, než byly chomouty, tak bylo jho. Co to bylo jho? No tak to byla taková kláda, abychom řekli, jako je dřevo, které se dalo tomu páru, toho dobytka tady na čelo, protože tady to má, že jo, tady to mají kravičky tvrdý, jo? A oni v podstatě na tom dřevu měli zase takhle zapřáhnutý ten pluh a tím čelem vlastně to tlačili a orali. Pak byl vynalezený chomout a už to bylo pro ty zvířátka příjemnější. A Ježíš použil tenhle ten obraz, který ti současníci znali. Proč? No protože ten hospodář, když takhle spojil tím jedním hem, tak ty zvířátka se z toho nedostali. Dokud ten hospodář to z nich nesundal. A on tím chtěl vlastně říci, že to povolání nebo pozvání do manželského vztahu je pozváním k nerozlučitelnému stavu. Takže já budu končit, děkuji, že jsem se mohl podělit. A ty texty jsou nádherné. A takže, bratři a sestry, kdo žijete v manželství, přijměte to pozvání vrátit se k tomu božímu záměru, k tomu božímu pohledu na člověka a na manželství.